Ke kampani Vlajka pro Tibet se vedení Trutnova připojuje každý rok. Cílem je poukázat na dlouhodobé porušování lidských práv v Tibetu. Podle starosty města Ivana Adamce by se státy takto v moderní době chovat neměly. A mlčet k tomu, že Čína okupuje Tibet, nechce ani kvůli obchodování. I přesto, že máme zájem obchodovat s Čínou, je to velká ekonomika, naši podnikatelé se etablují v Číně, tak přesto si myslíme, že je potřeba říkat, že jsou věci, které se prostě nedělají a nech se jiného státu, ať byl jakýkoliv, tak prostě k tomu patří. Česká republika se ke kampani připojuje pravidelně od roku 1996, kdy tibetskou vlajku vyvěsila první 4 česká města. Loni už vlajku vyvěsilo přes 740 obcí, krajů či městských částí, více než 100 škol, včetně Univerzity Karlovy.